Takže zdravím všechny, já jsem Ogi, vítám vás u dalšího videa a tentokrát to máme shrnutí updateu, který byl 4.7.2016. Já jsem, jak jste si asi všimli, tak jsem nestíhal točit sneak peeky, tak jsem si řekl, že bychom mohli udělat takový videjko v celku, kde bychom se na nějaký ty novinky mohli i rovnou podívat, pokecat o nich a tak. Tak to tady teda máte a jdeme na to. Jako menší pomoc jsem si tady otevřel teda takhle inbox, abych věděl, o čem mluvit a tak. A určitě nejzajímavější novinku, o který jste určitě všichni slyšeli, jsou teda turnamenty. Turnamenty jsou dostupné od levelu 8. A máte tam vlastně jeden týpek, někdo prostě kdokoliv si může založit turnament. Já vám to hned ukážu. Tady když se podíváte na turnamenty, tak tady máte nahoře vlevo mečík, jakože create turnament, tady si můžete založit. Blbost. Jméno, popis toho turnamentu. Můžete si nastavit heslo, pokud ten turnament chcete čistě jen s kamarádama. Takže si můžeme dát heslo 1, 2, 3, protože to je strašně. To prostě nikdo nepřijde. Set. Dílka vlastně toho turnamentu může být třeba 1 hodina, 2 hodiny, 3 hodiny, 4 hodiny, 8 hodin, 1 den, anebo 2 dny. A příprava může být 15 minut, 2 hodiny, a to, aha, buď 15 minut, nebo jenom 2 hodiny teda. No a potom jsou tu teda ty druhy, nebo ty turnamenty, které jsou vlastně nějak tak podle čestek, taky nějak tak stojí za ty gemy. Takže vlastně nejmenší turnament je možný pro 50 hráčů, založení stojí 500 gemů a máte tady takovouhle nějakou čestku, ze který padne, myslím, že nějaký jako jeden epic je nějak maximálně dostupný a tak. Je to tak něco podobného možná jako Magical chest. Ty čestky jsou furt lepší a lepší, potom je tady teda turnament za 1000 gemů, kde může být až 80 hráčů, je tam 60 karet, což vlastně furt je to něco jako taková Magical chesta. Potom další turnament, ve kterém může být 120 hráčů, který se zakládá za 2000 gemů. A potom 5000 gemů, 10000 gemů, 20000 gemů, 50000 gemů, 100000 gemů. A největší turnament je pro 1000 hráčů, který stojí založení tohohle turnamentu, stojí 250000 gemů. Já co se takhle pár hodin koukám, jako pár minut, když bych jsem to vzal takhle celkově, tak jsem tady v životě neviděl turnament větší než... Aha, tak tu mám novinku. 600. To je pro 300 lidí. To byl nějaký blázen. 10 000 dal za to založení. Upřímně u tohohle bodu nevím, když vy založíte turnament, tak opravdu nevím, jestli můžete z toho mít nějaký výdělek vy, to, že to zapnete. Jestli dostanete nějakou odměnu, jako jo, tady se založil turnament, tak my ti tady za to dáme 100 000 KD do hry. Ne, to je blbost, to si vymýšlím. Ale nechápu, co z toho mají ty, co to zakládají. Možná, že jsou štědrý, možná, že to pochovali hráči, já fakt nevím, co z toho ty lidi mají. Každopádně, co jsem koukal, co jsem viděl nějak tak různě na YouTube a tak tady ta čestka v sobě má úplně neuvěřitelné věci. O tom se nebudeme, každou čestku rozhodně rozebírat nebudeme, ani to nemám vůbec nějak jako v plánu, bo tak. Každopádně tohle by byly turnamenty, je to šílená věc, já už jsem v jednom takovém dokonce byl, umístil jsem se tam na celkem pěkném místě, tady máte turnament North Pool. Lidi, chtěl bych vám poradit, čas, vlastně to určitě všichni znáte, já už jsem to četl i na Facebooku, všechny turnamenty jsou plný. Nemůžete se nikam připojit, i když najdete turnament, ve kterém svítí 10 míst z 50, všude se píše, že je to plný, protože to tam tak rychle neskáče ty lidi, že je to neuvěřitelný. Proto lidi zkoušejte ty zaheslované turnamenty, většinou jsou tam tak jednoduchý hesla, třeba tady byl turnament North Pool a heslo bylo North Pool. Jo, prostě stačí 10 vteřin typovat hesla a dostanete se tam. Byl tady takovýhle turnament, kde jsem skončil na 7. místě a to jenom proto, že jsem tady fightil chvilinku. Kdybych fightil celou tu hodinu a půl, nebo jak dlouho to běží, 2 hodiny, tak budu rozhodně na 1. místě, protože jsem je tam celkem kosil. Ani jednou se neprohrál. Devět těch soubojů jsem tam hrál a mám 221 pohárků, což vychází, že průměrně jsem měl 25 pohárků asi nějak takhle za bitvu a prostě nestrácel jsem na 20 pohárků.
A jako jel jsem tady. Samozřejmě jsem to roztroubil ty údaje a takhle do klanu, takže tady přišlo i pár lidí od nás. Takže samozřejmě vyplatí se přijít i k nám do klanu, protože já tam takhle rozhlašuju hesla, pokud se to nějak zjistí, nebo vy prostě takhle si tam společně pomáháme. Já jsem tady teda skončil na 10. na 7. místě, dostal jsem nějakou menší čestku, kde bylo 10 karčiček a tak. Rovnou si tady můžeme otevřít čestku, skválně si něco padne, nepadlo jako vždycky. A pokračujeme teda v novinkách. Tohle by byly teda turnamenty. A potom jsou tu 4 nové karty. Je tu jedna common karta nová. Což je tadyhle z toho. Ice Spirit, funguje to. Já vám to rovnou pustím nějakou bitvu. Určitě najdeme něco takového. Tady třeba. Rozhodně se najde. Divím se, že mi to ještě nepadlo. Už jsem použil tolik čestek a ještě mi to... Je to common karta a stejně mi to prostě nepadlo. Co tak bývá po updateu. Tady můžete vidět, že tady týpek poslal toho novýho. Je to vlastně, řekněme... Je to taková jedna rána Ice Wizarda. Na chvilinku to zmrazí, no. A je tu teda, jak teďka už jsem to tady rozklikával, je tu teda nová Arena 8 od 2300 pohárků Frozen Peak, doufám, že to čtu dobře. Já se vidím do té Royal televize. Frozen Peak, takhle. Nevím, jestli, no, asi Peak, Frozen Peak. Je to teda Arena 8, takže už se můžu chlubit, že jsem v Areně 8. Už jsem byl dokonce i v Areně 9, jak tady můžete vidět, ale tak o tom už nějaký videíko snad i bylo. Každopádně, potom je tu nová... potom je tu nová epická karta Bowler. Z Clashka vlastně ho známe. Vypadá to vlastně... zase si s tím úplně podle mě parádně pohráli, protože vypadá to hezky na to Clash Royale, to zase dobře zasadili ty pohyby, já vám to tady ukážu. A zase, Baby Dragon šel z Royalka do Clashka a z Clashka do Royalka zase přišel Bowler, tohle je to celkem mazec. Tady jsem viděl už nějaký replay s tím Bowlerem, to tady nebylo. Nebude to tady těžký najít. Tady máte Bullera, na dvojce dokonce. Wow. Tak, podívejme. Stojí 6 elíků. A má samozřejmě tu schopnost jako v Clashku, že valí shooter. A dává to damage jakože několika věcem naraz, mám pocit. Sami uvidíte. Jo, shooter se valí a dává damage. Vypadá, jo, hodně trupům, hodně trupům. Musím říct, že tady celkem dobře vydefendil, na to, že to byly 3 mušketýrky. Krásně! Teďka tady trefil Minion Hordu, ale replay si pouštět nebudeme. Tohle by byl teda Bowler z Arény 8. No a potom je tu legendární karta Lumberjack, což je vlastně... Já nevím, jak bych to ani až tak popsal. Je to takovej trpaslík, řekněme, který má celkem málo života, ale nese sebou vlastně Rage Spell. Řekněme nějaký lektvárek, jako nějakou skleničku. A prostě když umře, tak ten Rage Spell upustí a vlastně funguje. Ten Lumberjack je za 4 elíky. Pochoduje to samozřejmě, má to nějakou menší damage a takhle. A nese Rage Spell, který má hodnotu 3 elíků, takže se to celkem vyplatí. Sami teďka uvidíte během chvilinky. Tady týpek rozhodně pošle, nebude to trvat dlouho. Viděl jsem eteky s legendárkama, kde vlastně týpek poslal Lumberjacka a hned za to dal třeba lávu, ale toho Lumberjacka vlastně poslal až ve chvíli, kdy láva měla málo života, takže to ragelo ty lava papy a to byl jakože masakr, opravdu. Takže se s tím dá opravdu suprově zacházet. Tady vidíte Lumberjacka, do kterého tady šije towerka. Upustil Rage Spell, ragelo to towerku, ale týpek asi s tím ještě moc neuměl, protože tam poslal úplně zbytečně do ničeho. Což je škoda, kdyby to poslal třeba potom do toho Giant Skeletona nebo na nějakou mušketýrku, tak by to mělo rozhodně lepší efekt. No a tohle by byl teda Lumberjack, to by stačilo. Opět. No a potom je tu druhá legendárka. Je to teda Lock. Já přesně nevím ten překlad, řekl bych, že to je něco jako kláda. Já vám to tady určitě hned najdeme zase něco, to nikdy netrvá dlouho, podíváme se do Areny 9. Tak, tyjo, tady jsem našel týpka. Má jeden Ice Spirity level 11, Bowlera level 5, Lumberjacka level 1 a Lock level 2.
Samozřejmě je to vidět na těch views. Tady vidíte normální etiky 100 000, 200 000 views, taky 150 000 a prostě tady ten replay 2 miliony zhlédnutí. To je vždycky masakr po updatech, to je super sledovat. Stojí to teda pouze 2 elíky, což je teďka právě nejlevnější legendárka a vlastně i jedna z nejlevnějších karet. A jak vidíte, tak to, se to vlastně kutálí. Podle mě to nevyužil zrovna nejlíp, ale asi si potřeboval uvolnit místo pro Gianta. Určitě se tady dostaneme ještě do jedné situace, kdy to vypustí. Tyjo, má opravdu všechny legendárky, ale koukám, že mu to moc nepomáhá. Zatím. Jo, já to nebudu přímo komentovat, tady ten replay. Ale ještě mrkneme na tu kládu. Jo, a jak jste teda viděli, je to opravdu něco na ten způsob toho bowlera, že to prostě pustí, je to vlastně kláda, kutálí se to a dává to damage vlastně všemu, do čeho to narazí. Ta damage je opravdu pěkná, protože to přece jenom stojí 2 elíky, třeba takovou princeznu to sundá, Barbarum to dá, jsem koukal taky nějakou damage. A za ty 2 elíky to opravdu není špatný a ještě když to pošlete vlastně blízko k tomu středu, tak to chytne i asi 70 nebo 100 damage jako HP. I těm towerkám po stranách. No, tohle by bylo teda z nových karet všechno. Potom, jestli se nepletu, tak je tady ještě, no, ta nová arena, to už jsem říkal. Potom jsou tu nový achievementy, já jsem to už říkal strašně dávno, že musí něco takového přibýt, protože tady bylo 5 achievementů. Tady bylo ještě tolik možností. Všechno se to teda týká těch turnamentů. Tournament player, join the tournament, za to je asi nějakých 5 gemů, nebo jak to je. Tournament reward, win 1000 cards from tournaments, takže to jsem vyhrál 10 z 1000, to je takový nic moc, zatím tak je to jeden tournament, jo. Takže za to je menší odměna, no a potom je tu tournament host, create and finish one tournament. Což si myslím, že se vyplatí, protože si zahrajete, založení stojí těch 500 gemů, zahrajete si to a ještě vlastně získáte těch 500 gemů zpátky a máte z toho nějakou tu čestku, takže vlastně skoro nic nestratíte. Jak vidíte, je to z 0 z 1, takže to hned dostanete 3 hvězdy, pokud to založíte, což není vůbec špatný. Tohle se by byly teda nový achievementy. Potom se přesunuly různý tlačítka a takhle, já co jsem pochytal nějaký věci, tak vám tady řeknu. Určitě jste si všimli možná trošku upravení grafiky, pohárky tady jsou jiný. Papíry, trošku je to teda poupravený ta grafika, tady čestka a takhle. Tady jsou teda ty turnamenty, to už jsem ukazoval vlastně. Potom se přesunuli tlačítka. Možná si říkáte, kde je training camp. Možná z toho někteří dokonce ještě nepřišli. Když půjdete takhle ke kartám, tak tady je takový menší tlačítko. A to je vlastně ten training camp. Je to takový, opravdu stejně to nebylo až tak moc používatelný. Ale tak tu televizi Royal přesunuli a vlastně místo toho tady je teďka ten turnament. Což myslím si, že využili celkem pěkně. Tady máte teda jedním kliknutím tu TV Royal. Prej jsou tady teďka, psali tam něco o častějším vlastně dávání replayů nebo co? Když se na to podíváme tady. To Players in the Legendary Arena Channel more often, jakože častěji, což mi nepřijde ani. Možná to bylo jednou za 2 hodiny, teď jednou za hodinu, nevím jak to tam je. Potom, třeba když jsou tady v kartách, to se mi líbí úplně brutálně, protože mě to strašně štvalo. Je to teda 58 karet, já jich mám furt 50, to jsou ty legendárky, které furt nemám, když se podíváme dolů. A potom tady to je, těch legendárek je strašně moc, to je strašný. Ale řazení karet, to jsem strašně potřeboval, já jsem se v tom nevyznal. Máte tady by arena, takže tady ty karty máte úplně rozházený, úplně že nevíte kde co je. Potom je tady by elixír, takže pokud se vyznáte v počtu elixíru za nějakou trupu. Já se sice vyznám, ale tak jako přece jenom přijde mi to nepřehledný. A úplně nejlepší řazení je tady by rarity. Máte to vlastně od common karet až do legendary karet samozřejmě. Takže pokud chcete nějakou epic kartu, tak prostě jich tady není za stolik, abyste se v tom nevyznali a rozhodně se v tom orientujete líp, než třeba když to bylo podle té arény. Takže rozhodně takhle nejlepší. No a potom tady jsou takový už méně známý věc, nebo méně důležitý věci, o kterých se asi ani bavit nebudeme, možná jsem ještě na všechny ani nepřišel. Pokud jste přišli na nějakou třeba hodně zajímavou věc, kterou jsem tady ještě nezmínil, tak mi nezapomeňte napsat, já se rád přečtu, podívám, vyzkouším a tak dále. Tohle by bylo teda z tohohle update videjka všechno. Já doufám, že se vám tohle videjko líbilo. Chtěl bych ještě
přidat jednu menší zprávu. Teďka, jak jsou prázdniny, tak budou samozřejmě nějaký cestování, dovolený, tábory, všechno, nevím co. Jsem si 100% jistý, že i vy, co sledujete tohle videjko, tak někam jedete nebo takhle. Já pochopitelně taky, teďka budu za pár dní, týden na dovolený. Potom budou ještě různý výlety a takhle, takže nevím, jak to budu stíhat. Už si něco málo předtáčím, ale videí bude opravdu hodně málo, za což se předem moc omlouvám. No a jak říkám, tohle je teda z tohohle videjka všechno. Já doufám, že se vám videjko líbilo, pokud ano, tak ho nezapomeňte ohodnotit lajkem. Já se na vás těším zase u dalšího videjka. Mějte se krásně a čus.